Zdravím vás, přátelé. Momentálně se nacházíme v Brně v Řečkovicích na ulici Žitná. No a za mnou můžete vidět panelový dům, ve kterém prodávám byt 1+1. No a teď se na něho budeme společně podívat. Pokud se vám tento byt líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.